Potřebuju kakaový prášek, vazelínu, papírové kapesničky, misku, dále čistítka uší a krvavě rudou potravinářskou barvu. Moje přízračné veledílo může začít. Do misky dám trochu vazelínu. Přidám 4 kapky červeného barviva. Trošku kakaového prášku na stmavení. A všechno hezky smíchám. Pěkný humus. Z každé pořádné rány čouhají cáry kůži, takže si utrhnu kousek papírového kapesníčku. To je tak akorát na úctyhodnou ránu. Nejspíš trhná rána na koleně. Naplácám tu nechutnost na kapesníček. Jo, papír vypadá úplně jako natržená kůže. Je to čím dál nechutnější. Teď musím zmobilizovat všechny tvůrčí schopnosti, aby okraje kapesníčku byly vyšší než střep, jako u skutečné rány. To vypadá dobře. Už chybí jen jedno. Strup. Co kdybych ránu zasypala kakaem? Nejlíp kolem okrajů. Ještě pár drobností, očistit okraje a hrůzostrašná rána je na světě.